Ahoj děti, pojďme na stranu 54, je nadepsaná E7. Je to stránka věnovaná nakupování a my začneme prvním cvičením. Zde jsou slovní úlohy, které vy již dokážete samostatně vyřešit. Tak prosím, přerušte video a tuto slovní úlohu vyřešte. Prosím, dejte se do práce. Jak jste pracovali? Nejdříve jste si přečetli zadání cvičení, prohlédni si obrázky, přečti a vyřeš úlohy, graficky je znázorní, vybarvením a škrtáním mincí. Rozuměli? Tak jste pokračovali dál. Iva měla 19 korun a koupila v drogérii venkovní teploměr. Kolik korun jí zbylo? Šli jste si pro pravítko, Pravítkem jste podtrhli i hned otázku, kolik koruní zbylo. Tak, a pokračovali jste v zápise, doplňování zápisu. Měla, měla Iva. Kolik? 19 korun. Koruny jsou zde zapsány, takže stačí doplnit číslo 19. Koupila, čili zaplatila, kde a co? V drogerii venkovní teploměr. Aha, tak teďka dochází na prohlížení obrázků. Takže jdeme do drogerie, hledáme venkovní teploměr, ten je tady a zjišťujeme, že stojí 14 korun. Tak to sem doplníme. Zaplatila 14 korun. Výpočet. 19 měla, zaplatila, to znamená mínus, hm, koruny sem psát nebudu. 14 rovná se, ano, je to 5, no a pro jistotu to ještě, ano, my to tady máme i graficky znázorňovat, graficky znázorníme, takže 19, 1, 2, 3. Čtyři, 5, 6, 7, 8, 9, deset. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 a jdeme utrácet bez jedné, bez dvou, bez tří, bez čtyř, bez pěti, bez šesti, bez sedmi, bez osmi, bez devíti, bez deseti, jo, čtrnáct pryč. Jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, pět a ještě v měšci, ale tam by to mohlo jít rychleji, dva, 4, 6, 8, 10, 12, 14 a teďka už po korunách 15, 16, 17, 18, 19 a 14 odečtu, tak to vemu zase po těch dvou. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Taky mi tady zůstalo 5 korun. Tak, a jdeme na odpověď. Kolik koruní zbylo? Zbylo jí pět korun. Zbylo jí. Když vím, jak se jmenuje. I vě zbylo pět korun. No a i vě. Tam vě, jak se to píše. Napovím S háčkem. Takže velké písmeno I. vě. takhle. Zbylo. Pozor, tam je tvrdé i. Vidíte tady? zbylo z bylo pět, ale tady už ty jednotky musím napsat. Korun. Tak. Teď jsem zvědav na jejich řešení. 19, 14. Výborně to máme. Tady je to malinko jinak, ale taky správně. Tady napsali zbylo jí pět korun. Fajn. Mně se nelíbilo, když vím, jak se jmenuje jí říkat jenom jí. I věc bylo pět korun. Tak, záleží už na vás, co jste si vybrali a jak jste to napsali. Hlavně, když to máte správně.